Pan František Babčický, co se týče jeho práce, musím mu říct, jako, že to je 1A, protože se staral o to, abych dům nebo byt prodal. Tudíž, když jsem zavolal, cokoliv jsem potřeboval, vždycky byl vstřícný a vždycky všechno vyřídil. Nebyla hodina, jestli to bylo ve 10 hodin večer nebo o půlnoci, vždycky byl ochoten mi pomoci. Co se týče pana Babčického, tak bych ho doporučil dál každému kamarádovi, koho bych znal, který by potřeboval pomoc nemovitostí, pronájmu nebo prodeje, určitě bych doporučil pana Babčického. Byl jsem spokojený nadmíru, protože jsem dosáhl ještě větší částky, než jsem požadoval, takže jsem byl na míru spokojen.